Ahoj, děti, jsme na straně 52, nadepsané E5 a pojďme na třetí cvičení. Zadání. Počítej a já si myslím, že to zvládnete samostatně. Prosím, počítejte. Až to budete mít hotové, ukážeme si řešení a všechno zkontrolujeme. Dejte se do práce. Fajn, děkuji. Sliboval jsem řešení. Tady je a jdeme počítat. A já tady budu dopisovat i dílčí výsledky. Tak, 6 plus 6 rovná se. Ano, čekám na vás. Ano, 12, děkuji. Plus 3 rovná se 15. Máte? Výborně. 15 minus 8 rovná se. 7 plus 3 rovná se 10. 5 plus 9 rovná se. Slyším 14, minus 3 rovná se 11, takže to bylo dobře. Delší příklad. Tak, 14 minus 6 rovná se 8, minus 2 rovná se 6, plus 4 rovná se 10, plus 7 rovná se 17. Fajn. Tak a teďka já budu dělat jenom obloučky a čekat na, na to, až mi to řeknete, jo? 11, 13, 15, minus 3 rovná se 12. Fajn, další. 9, 6, 5 plus 4 rovná se 9. Tak a teďka tady budu dělat obloučky, ale nezapomeňte číst ty stupně Celzia. Tak jedeme. Rovná se 7 stupňů Celzia. 4 stupně Celzia plus 9 rovná se 13 stupňů Celzia. Další příklad. 14 stupňů Celzia. 10 stupňů Celzia plus 8 stupňů Celzia rovná se 18 stupňů Celzia. Já vím, že vás to 4 stupně Celzia, ale počítáme s jednotkami, musíme je říkat. Poslední řádek. 6 stupňů Celzia 13 stupňů Celsia plus 4 rovná se 17 stupňů Celsia. Výborně. Máte? Skvělá práce. Gratuluju.